Takže zase lidi, já vás vítám do dalšího videa. Bude to jako úplně, úplně, je to naprosto spontánně natočené video. Nemám to vůbec nějak připravený, asi není jako podobný video na kanále, ale chci se s vámi podělit o názor na nový halloweenský tanky, který Wargaming pravděpodobně plánuje přidat do této hry. Vy, co sledujete nějaký větší uh, facebookový vodby skupiny, ať už český, tak mezinárodní, tak jste si nejspíš všimli, že Wargaming má v plánu přidat uh, nový tanky na Halloween v peči 5.4. A možná jste viděli někde překlady nějakých líků z ruského serveru, že tanky budou, že ty tanky budou mít teleportaci, nějaký super boost, nějaký hýlování. A dost lidí teda si myslel, že to je nejspíš jenom nějaký troll, ale Martin Dogger, což je komunitní kontributor, tak vydal video. Já vám ho teďka pustím, doufám, že nedostanu žádný copyright. Já Martinovi napíšu ještě, že jsem jeho video použil, s tím nebudu mít žádný problém. Ukážu vám ho hnedka. Tak tady. Tohle je Martinův ten YouTube kanál, normálně Martin Dogr a vydal tohleto video. Tohleto video vydal. Teď se na ně společně koukneme a ukážu vám vlastně, o čem chci v tomhle videu mluvit a uh, proč si myslím, že Wargaming chce jako pohřbít tuhle tu hru. Tady má jako intro. OP, OP. Jinak Alex je, Alex je týpek, Alex je z Wargamingu, který má na starost nás, vlastně kontributory, jak jsem na tom Wargaming Discordu, tak Alex je právě ten, který se stará o celý kontributorský program, který nám přidává také na kontributorský účty a blablabla, bla, bla. tak jenom ať víte, jako, s kým Jakoby telefonuje. Again, yeah, again.

No, tady je, no je screenshot to tanku jednoho z nich, tady je ten druhý. Jo, takhle to nějak bude vypadat. Takový jako, reálnej reálný tank docela do tankové hry, jo, která se má opírat o nějaký historické základy. A teďka nebo tohle tohleto. Hlavně o hlavně o tenhle ten tank a teďka velmi dobře sledujte o, já vám to řeknu ještě jinak uh, jeden z těchto tanků z těchto těch dvou nových halloweenských má mít speciální schopnost se teleportovat a druhý mít nějaký extra super formule boost, to je taky vidět na tom videu. V praxi to znamená, že s tím letím, že s tím letím teleportovacím tankem prostě pojedete proti nějakému tanku a v podstatě se třeba teleportnete za něj, a naprosto ho jako zmlátíte, nebo s tím, s tím nabůstěným, tak, tak prostě objedete i třeba eručko, nebo, nebo jinak ty tanky mají být, mají být sedmý úrovně. Teďka koukejte, jo? Ten tank se prostě teleportoval. The uh, má opravdu v plánu vydat do hry tank, který bude schopný se v bitvě na bojišti teleportovat na nějakou jinou pozici. Já vám k tomu pak ještě něco řeknu, dokoukáme to video. Hm? A tady tenhle ten druhý tank. A teďka dívejte jako jak jel a teďka jak strašně boostne. Ono se to malinko laglo, tak já to pustím ještě znova. A tady vidíte, jak z toho lítaj ty pluska, to má být jako nějaký healing nebo něco. Jinak to, to je, uh, Hallow je, vždycky na Halloween byl předělávaný Rockfield, teďka bude ropný pole, byl Black Gold byl předělaný spíš. No tady. Jak screenshoty. Ty mapy. We'll get ready for some mad games of World of Tanks. Thanks Alex. Thanks a bunch. The subscribers will love this. Yeah, talk to you later, mate. Cheers. Happy tanking. See you soon. No, tak. Vy bylo teda. Uh, takže uh, něco v kostce, uh, k tomuhle teda, co co jsme viděli. Takže Wargaming chce vydat tank, který se bude mě teleportovat a tank, který bude mít uh, nějaký super boost a bude schopný ujet v podstatě z jakýkoliv situace. Uh, představte si například doly, že budete mít tank, že budete mít ten teleportovací tank, pojedete na kopec a budete se schopni teleportovat v podstatě zpoza toho kamenu, jak je při nájezdu na ty doly, jakoby až nahoru. To znamená, že uh, vás nebude možná nastřelit cestou na ten kopec nebo další příklad, budete si obtáčet třeba nějaký tank, třeba je strojku, no a vy jakoby se teleportujete za něj, že on bude muset otočit celou věž a vy ho mezi tím můžete obtáčet. Nebo budete třeba v jedné v jedna situaci, vy pojedete proti tanku a předtím než vystřelí, tak se teleportujete třeba za něj a budete ho moc rozstřílet. Nebo budete na nějaký pozici, třeba která nebude úplně chytrá, no tak se teleportujete i nám, že jo? Jako nejspíš, jo, ta teleportace bude mít nejspíš jako nějaký rádius, ale uh, jestli Wargaming opravdu chce vydat takovýhle tanky, které budou mít takovýhle schopnosti, už teďka se myslím, že jako vymyšlených tanků je tady víc než dost a to, že jich moc nemám. Že už jenom třeba Drácula, Helsing, Predátor Vidniká to jsou tanky, které nemají ve hře absolutně co dělat. co so samý ty Valkyrie jako nějakou tanky, jako Half Nameless. Lupus. Jsou nejlepší tanky vám řeknu, jo. To přidá té takový ten balans, Takový to, co ta hra potřebuje. Ta hra totiž nepotřebuje opravit jako spoustu věcí, které tam nefungují. Jako třeba gusčely, jako třeba nevím, nějak proti nějakým způsobem boj proti botům, s tím, že Wargaming sám jako boty zapnul oficiálně teďka na pár týdnů, proto některý hráči, nebo proto některý, proto si některý hráči udělali reroly a mají tam nesmyslné čísla, protože se fajtil proti botům, sám jsem na svém rerolu, kterýho jsem se zbavil, tak jsem vlastně tam hrál fakt to tak funguje, s Dragonem jsem měl prostě 2600 damage kvůli botům, ale Abych se vrátil k tématu, takže otázka, jestli Wargaming chce tu hru dále rozvíjet, anebo jí chce chce ty hry vyždímat jenom co nejvíc peněz na těchto tancích, které budou pravděpodobně sakra těžký k vyježdění. S tím, že Predator a vindikátor nešli vyjezdit oba poctivou cestou bez investice goldu. Tyhle tanky budou jako pravděpodobně to samý, to samý dráku, ale taky jste si museli vybrat, jestli jeden nebo druhý tak jestli chtějí jenom z té hry vyždímat jako co nejvíc peněz, anebo jestli si myslí, že to je pro tu hru jako správný řešení, že nám přidají tanky, které budou umět lítat po mapě, teleportovat se a vyhrávat tím bitvy. Nevím, nevím, jako, co tím Wargaming sleduje a jestli jako tamhle Ivani v Minsku jako se nenapili Moc vodky, nenapíchali si trochu moc krokodíla, protože si neřekli, uděláme tanky a budou OP, a budou se u mě teleportovat, a je to 20. Tak jako nevím no, nevím, nevím jako co Wargaming fakt plánuje. Uvidíme, uh, brzo bych měl pravděpodobně obdržet více informací k těmhle tankům, měl bych k něm možná i dostat přístup v podobě nějakého testovacího účtu nebo nějakého super testu. Dobře říkám, nepři, neptejte se mě do komentářů, jak tyto účty získat. Tyto účty získávají pouze kontributoři, takže normální člověk nemá šanci tyto tanky získat a kontributorem se taky nestanete, protože jsou aktuálně všechny kontributorské místa obsazený a nikdo na československé scéně nemá tak velký kanál jako já nebo Petr Masaryk, aby mohl být kontributor, takže tohle téma rovnou jako uzavřeme. Takže můžete mi napsat do komentářů, co si o tom myslíte jestli tank, který proti vám pojede, najednou zmizí a objeví se někde úplně jinde a bude vás střílet dozad, je v pořádku v této týře hře, jestli se na to třeba těšíte, jestli to bude váš nejhranější tank, protože jak zmínil jeden člověk, jeden kontributor právě na našem Wargaming Discordu, jestli se tyhle tanky naučí hrát lidi tak, jako se lidi naučili hrát T49A, což, byl ten, což byla ta eventová sedmička, no ta, ta, ta 49, -ka co měla ty řízen rakety a pomocí auto aimu jste mohli střílet přes celou mapu nebo na úplně nesmyslný místa. Tak jestli se jako hráči naučí hrát třeba hlavně, hlavně ten teleportovací tank správně, tak to bude naprosto jako game, game, breaking, game breaking, období v té hře zase než to nějakým způsobem odezní. Jo, protože jako ty lidi, nejspíš přestanou jako ty tanky bavit časem. Já jako v jako indikátoru tak jezdilo neskutečně moc v každý bitvě dva, když ten event byl a teďka potkáte jednoho za 10 bitev. Uh, tak já se to nějak trochu doufám, že tyhle ty schopnosti budou jenom v nějakém speciálním herním módu. Uh, bohužel se myslím, že jelikož jsme tam viděli uh, i jako normální tanky z publiku, tam 12 tuna, byla tam KV-13, Hellcat, helket tak to bude nejspíš i na publiku, anebo to bude nebo ty tanky budou mít nějaký omezený, nebo ty, nějaký tyhle ty speciální schopnosti jenom třeba po nějaký časově omezený období, jako například měsíc, jako jsme měli 49 ačko s tím, že pak zmizelo vlastně jakoby ze hry. Ee, pak je taky otázka, jak moc tyto super vlastnosti budou moci být používány, zdali to bude otázka třeba jednou použití za bitvu, nebo tam bude nějaký nebo tam bude nějaký cooldown, že třeba jednou za tři minuty, fakt nevím, fakt uvidíme, jak se s tím náš milovaný Wargaming popasuje a čeká nás nejspíš jako dost zajímavý období právě v peči 5-4, kdy má být Halloween a bude Halloweenský event. Jak ta mapa, předělaný Rockfieldy byly vždycky super, stejně si myslím, že úplně nejlepší byl ten první Rockfield, že jo, vlastně dvakrát byl Rockfield, pak předělali for Disperu, myslím, teďka bude Black Gold, byl Goldville, ten první, jako první halloweenský event byl asi úplně nejlepší, protože pokud jste chtěli Tankensteina, tak to nebylo nějak jako zaplať si a vyhraješ, jako pay to win, prostě jste jenom museli fakt hrát, hrát a hrát. Ty eventy jsou poslední dobou, že to strašně záleží na těchto těch misích, takže v podstatě jediné, co musíte, tak je odehrát tyhle ty mise. A nemusíte se v podstatě nějak extra snažit. Proto tam, když jste museli běžně odehrát 100 bitev denně, po dobu těch 14 dnů, abyste ten tak získali, protože tam jste museli, já už si to přesně nepamatuju, už to jsou 4, 4, roky bez mála, ale 3, ale museli jste tam nazbírat několik set tisíc, možná až k milionu zkušeností, to jsem mě ze Fendrem, ale tohle to bude fakt zajímavý. Tak jo, tak můžete mi zkusit do komentářů napsat, co si myslíte o tomhletom co jako Wargaming plánuje, co si myslíte o tom, jestli tyhle tanky fakt přijdou regulérně na public, nebo to bude jenom nějaký, speciální období v nějakým speciálním herním módu, jako byly třeba ty jedničkový prémiový uh, Mark VI, první britský tank, to bylo taky vlastně, ten matchmaking byl dělaný jenom pro ty tanky a jenom na mapě for Despair. Takže uvidíme, každopádně tohle bude zajímavý. Tak jo, děkuji vám za shlednutí tohoto videa. Uh, asi vám nemám nic moc k tomu co říct, vyjadrujte se v komentářích, to je asi jedin uh, co nám teďka zbyde, já když tak jakožto kontributor, můžu zkusit poslat nějaký feedback na Wargaming, asi tak s nulovou procentní šancí že, s nulovou šancí, že uh, něco změním, ale tak za pokus nic nedám, že jo, pokus nic nestojí tak proč to aspoň neprubnout každopádně tak, tak jo takže já jsem Xero, děkuji, že jste zkoukli tohle skoro 15 minutový video Uh, můžete si opustit třeba jako podkres přihrání nebo něco takového. a fakt mi napište do komentářů, co si myslíte, Já mě to zajímá já si to pročtu, pokusím se vám na ty komentáře reagovat, takže tak děkuji za sledování a zatím se mějte a uh, ať nás jako serb spasí, protože tohle bude asi zajímavý, nic, mějte se a zatím